předposledním kole na jaře 1995 završila Sparta nevídaný obrat. Ještě po podzimu ztrácela na vedoucí Slávii 7 bodů, ale v odvetné části ji postupně dohnala a po 28 kolech už měla stejně bodů a lepší vzájemnou bilanci. První červnový den porazila Baník Ostrava gólem Vratislava Lokvence 1-0 a protože slávisté ve stejnou dobu padli v Liberci, propukli na Letné mistrovské oslavy. Trenér Josef Jarabinský to komentoval slovy: ukázalo se, že jsme v lize nejlepší. Sledujte duel rivalů Sparta Baník v sobotu v 15 hodin.